Ahoj, je tady nedělní projížďka. Dneska se podíváme na rozhlednu Strážný vrch, kousíček od Vysokého pole. Bude hodně kopců, ale to nevadí. My máme kopce rádi, takže jdeme na to. Máme první velký kopec vyšláplej ze Svitav až sem nahoru. Tady vede silnice na Moravskou za mnou. Teď budeme pokračovat do Kocvířova a z Kocvířova vlastně na ten hřebečský hřeben. A ten si projedeme až k té rozhledně. Zpátky, kudy pojedeme, ještě nevím, musím to vymyslet, je to celkem jedno. Tak já pokračuju. Jo, bože, takový kopce, to mi nedělejte. Z Kocvířova až na vrchol. Tyjo. Byl dlouhý snad, já nevím, tyjo, 2 kiláky mě to přišlo. Prudký stoupání. Tady je za mnou. Peček. A zpátky to bude. Jenom z kopce, to je výhoda. Tak, jsem v Pobradech a vyrazíme na tu rozhlednu. Měla by být tamhle tím směrem. Už jenom, nevím, 2 kilometry zhruba, ani ne. Takže já se pěkně vydechám na kopci a těším se na ten výhled zasloužený. Doufám, že vy taky. Tak jdem dál. Našel jsem tady studánku na těch hřebečských důlních stezkách. Tady je takováhle cesta. Já budu pokračovat tamhle nahoru na tu rozhlednu. A jdu si nabrat vodu. Tady za mnou je svah. Sezení. Tady je studánka. A tady přeskáču. Ukážu studánku. Takovou provizorní. Vidíme, jaká bude voda. Tak jo, naberu vodu a pokračuju na rozhlednu. No. Chviličku jsem bloudil po lese. Jsme tady. Šlapeme po schodech. Už jsme nahoře. Pár schodů a
to ještě ukážu v detailu. Taky se vám to tak líbí jako mě. Je tady krásně. No, tímhle ukončím dnešní video. Jestli se vám video líbilo, tak vás poprosím, dejte sem like, odběr a já se těším na další neděli. Tak zatím ahoj.